Tak, dobré ránko. Dobré ráno. Jak se spalo, Honzo? Tady jsme měli takové krásné spaní. Dostali jsme se sem v kolik? O 2:30 ráno. Ale nejlepší byl ten Turek, který nám koupil asi o 2:30 ráno pivko u nějakého automatu. Jinak spíme tady v lese. Docela dobře jsme se vyspali. Dobré mít peníze? Jo, takhle, Turek odmítl peníze. Musíme pozvat někoho na cestách. No nic, my to jdeme pobalit a jdeme dál. Směr, to je nějaký Šán a potom tam máme co? Vaduzu. To se docela těším. Se koukal na hodinky. Kvalita spánku 4,5 hodiny. Bez REMu. Už druhý den. Tak jsem zvědavý, no. Píše mi to, že dneska budu pociťovat silnou únavu. Mají to tady pěkné. Teďka jdeme k doktoru Dorfládovi. Nějaký místní to. Obchod se smíšeným zbožím. Se šamanskými pomůckami. To má do jedné otevřeno, pak se uvidí. První minišpár na cestě a nechali jsme tam 10 € za pivko, okurku, sýr. Jsi to nechal kolik? Já jsem to nechal 9. 9. No, bude 10. To je taková standardní snídaně za 10 eček. Tak jsme první den na cestě a už po pár hodinách zapijíme ztracenou botu od Honzy. Pejla na to. Nádhera. Nazdar, holky. Nekonečné kopce, 500 výškových za náma, 500 před náma. Takhle vypadá švýcarská idylka. Dobré ranko, dneska jsme stávali pozdě, přišli jsme tam do lesa někde do kopcu kolem 10:30 večer, jsme si rozbalili stany a začalo pršet. Ráno jsme byli oba dva rozbití, vůbec se nám nechtělo vstávat. Tady byl nějaký kiosek, tak jsme si tam koupili nějaké základní jídlo. Ještě jsem chtěl říct, že včera jsme první den ušli takových 25 kiláků a nějakých třeba 700 výškových. Dneska bychom chtěli dát 30, tak uvidíme, no, co to půjde.
Jinak jsme dneska spali tam někde nahoře v kopcích. A mysleli jsme si, že jsme byli úplně skryti a potkali jsme týpka. A ten říká, hej, to jste byli vy, co tam nahoře spali, že? Včera. Jsme zapikolovali do 8. Jo, tak člověk si vždycky myslí, že je skrytý, ale prostě pár lidí ho vždycky vidí, no. Chceš se pomazlit? Pojď sem, pojď. Názdar, švýcarská kočko. Taky máme doma kočičku. Jde se úplně skvěle. Je 18. května, máme nějakých 10 stupňů plus, ale pokud nezasvítí a fouká, tak je docela zima. Ale jen sotva vyleze sluníčko, tak to zase peče, zase škvaříme. Takhle ve Švajcu na turistické stezce Sámoška. A my nemáme cash. Tady med 5 franků, tyčinky 5 franků, alkohol. Mě zajímalo, jak by dlouho tady tohle vydrželo v Česku. Ten muž tam nějaký byl? Nevím, asi pravidelně doplňujou. Dneska asi. Ale hezky. Jak to jde? Ještě ti nohy nesou? No, zatím ne. Tak peráta už nějaká. Bude nějaká počerpávačka nebo... Tak otestuj, Honzo, tady drtičku kovových plechovek. Tak to má fungovat. Dělá to něco? Tak jo, tak a znělo to, jako by si právě rozdrtil. A znovu, a znovu. Jak to mlýnské kolo. Tak jo, dobrý, tak jedna plechovka kolik? Půl minuty trvala jenom? Dobrý. Šikovné zařízení. Tam musíš nasypat 20. Že to je na velkou dávku nějakou. Tak to můžeme zkusit zítra s těma Red Bullama. Pěkná nádrž.
Tady se úplně dobře spalo, se tam úplně vidím probouzet. První 3 paneláky, co vidím tady ve Švýcarsku. Teď se blížíme do města Wattwil, je to první větší městečko. A dneska je o dost příjemnější ten západ. Jsme v tričku, příjemné počasí, tak se jde dobře. Je skoro 9:30. Si tady dáváme na kopečku nějakého hradu, jako prostě. Možná Wurz nebo... Nějakého burgu. Iglau, Sýr, zbytek chleba. Iborg. Iburg. Tak na Iborgy. Dobré ránko, je 5:30. My jsme si včera ustali tady na nějakém palouku o 10:30 večer, hned u cesty. Jsme museli stávat brzo, že jsme tady přímo na ráně. Včera jsem si na spacák položil mokrý batoh, nevysušil jsem si ho samozřejmě, tak jsem to měl úplně mokrý. Vevnitř, takže to byla docela studená noc. Dneska si to musím vysušit někde po cestě. Kdyby byl najednou vidět měsíc a slunce. Tak třetí den máme úplně jinačí, 7:30 ráno a já jdu do kraťaza do trička. Co ty, Honzo? Já si rozepnu bundu. Takže bundu a plavky. No, kraťasy možná za hodinku, za 2. No, každopádně je to super. Příjemná změna oproti 2 dnům foukání a dešťu. Noci byla 0 asi. Už jsem říkal ráno, že jsem třetí noc už kusem mrznu, takže to bych chtít asi nějaký spacák nebo více jídla na večer. Teďka z kopců scházíme do městečka Rapperswil. To je nějaké obrovské jezero, přes které v půlce půjdeme přes most nahoru. A tam zase začnou stoupáky. Nazdar, holka. Jo, se bojíš. Tak já vás nebudu rušit. Nic dobrýho, co? No jo. Tak jsme si nakoupili ve Volgu, tady chléb, nějaké 2 sýry, krančáky, pivko, 2 jablka, pomeranč. 22 franků, takže já jsem s tím docela spokojený. Co ty, Honzo, co jsi koupil? Za kolik? Nevím za kolik. Sejra, piva, Red smoothie, kola za 1,70. To dá. Pěkně pohodička. Máme pauzu, sušíme, to je snad naše nejdelší pauza za ty 3 dny. Asi půlhodinová pauza. Tam je Obrzí, nebo jak se to čte, říká, vyslovuje.
Takže ještě pár kiláčků a jsme v Rapperswil. Svačina 3/4 kila mysli s jabkem. A Red Bull. Zdravá svačinka. Kde paní určitě bude říkat, a nesmíte stanovat? To je možný, máme si tady sušíme věci. Hello. Hello. Tak to vypadalo, že by jen dopřela i masáž. Neboj, neboj. Tak jsme v Rapperswil, kde jsme šli hledat SIM kartu. Bylo nám řečeno asi před 20 kilometry, že máme hledat mobil zónu, což je tady v téhle budově. Honza už tam šel před půl hodinou a vrátil se s tím, že to nejde, že fyzicky SIM karty nemají, tak to tam šel řešit s druhým mobilem. Tak čekám a uvidím, co z toho vzejde. Každopádně pak budeme přecházet ten most přes to jezero. No to už se těším. Takže možná nakonec nejlépe vyjde stejně, když si zaplatíme prostě tarif na jeden den od operátora za nějaké 200 a prostě máte nějakých 100 mega a to nám musí stačit na nějaký hovor do Česka. Spojení se s rodinou, zjištění si, jaké bude počasí. Nejde Honza už? Nejde. Jinak je 23 stupňů a hrozně to na sluníčku hajcuje. Tak Honza přišel s tím, že máme neomezená data. Tak to asi nějak vykšeftoval. Ne, je to švýcarský drahý, ale jako nebyl tak hrozný. Kolik to teda stálo? Ale zaplatil jsem za to litr za do konce tripu. Tak to je dobrý. To je vlastně lepší, než kdybych si zaplatil nějaké 3 dny za 300 mega. Tak. No jak jsi to nakonec vykšeftoval? Když jsi vlastně tady přišel s tím, že to nejde, že nemají fyzické SIM karty? Nakonec se jim to povedlo dát na ten starý telefon a teď to běží na tu kartu, mám 4G, no tak mohl by být 5G, ale 4G stačí. Pojďme poradit lidem, kdyby chtěli jít tady do Švýcarska a řešili by stejný problém. Tak vlastně co potřebují tady říct? Co potřebují sebou mít, aby to vlastně šlo? Občanku. A co dál? Peníze. A jaký byl vlastně problém na začátku a teďka, že to šlo? Fyzický SIM karty. Prostě měli a neměli, jak když jsem přišel. Jo, takže jsi to vyřešil vlastně na jiné SIM kartě. eSIM karta, doufám, že to teď jede na tu eSIM kartu. Jo, takže jdeme na eSIM kartu. Tak a já ti dám hotspot, když budeš to. OK, nice. Tak jo, super. Tak tenhle problém je vyřešen a teď můžeme jít přes ten most konečně. Nice. Was nicht. Pěkné jezero Oberzí.
pán to dělal tak normálně, se dělá o 90 stupňů tak. Teď otázka, vede tento most na druhou stranu. A točíme kluky cvičící. Ať se taky holky můžou na něco podívat. Něco zajímavého z tohohle videa. Krásný tvůj. Kdyby si ho chtěl vyfotit, za hrad, aby někdo nepřijel. Dobře ty, Honzo, opičí dráha A+, výsledné hodnocení. Tak tohle už jsem nedal. No, teď nebudu. Můžu poslat na to s kluzavkou. Dobré ránko ze stanu, 7 hodin. Krásně jsme se vyspali. Trošku prší, ale to vůbec nevadí. No, zašli jsme se tady někde v lese. U cesty není na nás vidět, takže konečně klidný spánek, super. Dneska parádička. Honza je tam. Tam někde pod ním je cesta. Tak někde cesta za stanem. A den začíná pěkně výškovými, nějakých 300-400 nahoru. No, tak se ozvu zas. Naprosto šílené ráno, šel jsem si odskočit na záchod. A nešlo to asi 50 minut normálně. Myslel jsem si, že to jsou hemeroidy nebo něco. Ale prostě byla to zácpa, jedl jsem včera moc extrudovaných věcí, málo jsem pil. To jsem ještě nezažil tady tohle. Honza měl u sebe cigára, tak mi dal jedno cigáro. Nevím, jestli pomohlo tohle. 50 minut to trvalo, jako fakt šílený. Honza na mě čeká, já jdu teprve balit stan. No, jsem rád, že to dopadlo a že můžeme pokračovat. Už jsem myslel, že, nevím, no, nemohl jsem se oblíct, nemohl jsem chodit, prostě bylo to v zatáčce šílený. Nejsou to náhodou nějaké ty protitankové bloky z dřívějška? A jestli to můžete přečíst? To není taky něco jako... Pracovní bloky. Jo, je to ono. A tamhle Honza jde. Podíváme se na něj zblízka. Hanzi! Tak jak mi bylo ráno špatně, tak teďka mi je úplně skvěle. Normálně bych prostě v Česku asi šel ještě na 2 na 3 hodiny do postele. Ale teďka jsem to vychodil a je to prostě úplně boží. Takže snad se půjde dobře, no. Puchýře už taky spravili kompídy, náplasti. Nohy vůbec nebolí, tak paráda.
pěkná výška. A další nádherné jezero po cestě, ke kterému se blížíme. Jsem si, že tady uvařím snídaní a borci tady něco začali dělat. Vždycky, když chci začít jíst, tak se přede mě někdo metr postaví a začne něco dělat. Docela vtipné. A tady jsou další dvě turistky, asi tady chtěli to. Turisti chtěli chillovat. A bohužel, no. Si tady udělám kaši, když tady prostě pracujou, protože asi to bych zase musel nějakých 5 kiláků do dalšího altánu, se vůbec nechci. Takže prostě... Vypadá, že tady borci přišli odlívat novou sošku teďka. Během naší svačinopauzy. Můžeme jim nabídnout, no. Za tvrdou práci. Tak mi se tady zatím dělá snídaně, takže čekám. Ukáž? Ořechová. I přes ten mobil to jde cítit. Borci to zdává, že se jim to prý špatně dělá, když jsou tady turisti. Přijedou asi jindy. Jo, tak tady bych si to dokázal představit. Celkem pěkné místečko k žití. Dneska to vypadá na první bouřky. Jo, jako pes, který... No, toč to. Já to taky natočím, protože to je kamera. Ještě za ním má nějaký ten... I takové dny vás na cestě potkají. Do jaké mlhy nás to ten Honza vede? Poděl se o jedno křídlo. Teďka zastavilo auto a prý jestli jsme v pohodě. Tak asi už vypadáme, že úplně v pohodě nejsme. Ale my jsme v pohodě!
Dobré ranko. Tak se nám počasí krásně vyčasilo na 8 stupňů a déšť. Máme parádní vyhlídky. Tak třeba 3 dny v kuse. 4. A do toho jsem si nevšiml, že musíme přeplout lodí přes jezero, jinak bychom si nadešli dalších 30 kiláků. Naštěstí cena není tak hrozná. 10 franků. Za děcko, 15 za dospělého. Dneska jsme tady chrápali v nějakém altánu u cesty. Tak změna plánu. Lodí nepoplujeme. Jdeme trošku dál od Švizu na jih. Pak si děláme vlastní cestičku kolem hor. Myslím si, že budou větší a lepší výhledy než po té svatojakubské. Ale vůbec se nám nechce, furt chčije a je to na pytel. Nazdárek, kravičko, ahoj. Co, můžu si tě pohladit? Nazdár. Jo, jak říkáš, to by v Čechách neprošlo. Tady takhle na hiking stezce síry, cookies, pokladnička s prachama. Jo, jiný kraj, jiný mrav. Jo, přesně, aby to bylo autentické, tohle zařízení zvonové. Lidi to můžu odpálit. Tak jo, jdem na to. Aha, scan me. Aha, jo. Jasně. Musíš zaplatit. Musíš zaplatit za to, aby ti to hrálo. Aktualizace, tak třeba to nebude chtít prachy, ale když počkáme 2 minuty, tak by to tam mělo začít valit. Pojď odpálit, když jsem selhal. Tak jdeme na to. Oh. Normálně mi jde husina po těle. Neskutečný.
Tak teď se blížíme do městečka, kde po 15 kilácích si můžeme doplnit zásoby, vodu, jídlo. Nádhera tady. Dneska 6. den na cestě, mělo celý den pršet, 22 mm mělo spadnout a je takhle. Tak to neskutečně potěšilo, že zase nepůjdeme druhý, třetí den v dešti. Kostel moderního umění. Asi, aby vypudili všechny křesťany. Tak musím říct, že se mi lezlo docela dobře, z 10 kg plus minus. Jo, jako asi to není problém. Můžeš mě natočit, kdybys chtěl, jak lezu dolů. Ještě musíš 2 metry, pak je to ta cesta zpátky. Horší? Já mám těžší bágle a to nechci. Že pravá kůže se může dobře rozchodit, že budou líp schnout než ten Gore-Tex. Místní domácí produkt. To volně u cesty. Vysoko v kopcích jsme tady dneska našli tohle. Co to tu je? Nějaké dozy s něčím. Ale jo, tady je ta kaplička. Tady asi budeme spát dneska, když to je blbě vidět. Tady tohle je zamčený, ta bouda. Takže asi tady, no. Asi ustelu na stole dneska. Dobré ranko. Tady z 900 metrů. Jsme spali na stole. Dneska se spalo výborně. Jak to dobře izoloval od chladu. Jsem zjistil, že mám píchlý polštářek, to musím asi 5krát za noc vždycky nafouknout. Tam je ta kaplička, kde si můžete koupit 3 svíčky za 5 franků a zapálit si je. Nějaké papíry ke koupi. Honza tam teďka dělá oheň, já si dělat klobásu, já si dělat krančáky. No a zase vyrazíme, dneska nás čeká jakých 30 kiláků s převýšením asi 1300. A zase prší.
Od rána prší, včera taky průběžně celý den pršelo. No. Uděl trampa. Jinak k tomu vlastně tady vůbec nevede žádná přístupová cesta, všechno to sem lidi nanosili růčo. A nebo lanovkou nahoru a pak to stáhali dolů, ale Možná tamhle jsou to jako prudké svahy, takže bylo asi spoustu práce, času. Si tady sušíme oblečení, Honza si tady dělá klobásu. Tak jsme po snídani. Ještě vám chci něco ukázat. Tady kousek od grilu je normálně záchod. Ale jaký záchod? Prostě záchod se splachováním a s vodou. Jako uprostřed ničeho. Tak Honza už má asi dobaleno. My mizíme. Dávajte tady pozor na poutníky, vy tři. Ty malej tam. Sleduj, tady jsme přišli k altánu a kromě grilu dětské hřiště jsou tady záchody. Ale jaké? Bidet, záchod, umývadlo. Prostě jako jsem v Česku neviděl nikde. asi musím počkat, aby jsme se zase nestratili.
jsme se dneska rozhodli pro hotel, všechno promočený, boty. V noci mají být pocitově mínusy. Tak jsem zvědavý, co tady nás vykoukne. Za 2000 na osobu. Yes! Tak, co tady máme? Máme tady topení. Špeluňku. Máme špeluňku. Takže Bez ničeho za 2 litry. Super. no hele, je to čistá. S manželskou postelí. 14 metrů čtverečních. Myslím, že si tady dám aspoň karimatku. Tak do rána boty neuschly, ještě, že tady mají fén. No určitě, A prostě jenom v tom údolí, jak fouká, tak je to docela nesnesitelný. A to je to super. nic lepšího, než víc teda hodit dolů. A když se podíval dolů, nás to možná svede. Že kamera zavřená. Ještě ne. Teď jsme v 1800 metrech a mají tu takovou fajnovou boudu pro turisty. Dokonce pro nás nachystané 2 pivka neotevřené. No paráda. Ale my nejsme Češi, tak to zavíráme a jdeme dál. Jo. To bude obsačka. Hop. A je to. Ještě Honza. Ještě se můžeš podkopat tím sněhem. Klouže mi to teda hodně, no, s těma sneakerskama. Nevím, no, tak stezka vede tudy. Se bavám, co bude za zatáčkou. Na mapě permafrost, tak to bude asi něco podobného, no. Tak dobrý, já už jsem si myslel, že půjdeme x kiláků přes sníh, ale naštěstí to jsou už tady jen takové nějaké malé dozvuky. Abychom se museli prostě otočit a jít úplně zpátky a jít tam nějak jako tudy a prostě to by se nám vůbec už nechtělo.
Tak jdeme dál. A hele, další turistická bouda. Dokonce i s vodou. No, myslím, že ještě před měsícem by to vůbec nebylo průchozí. To začalo třeba teďka snědy dostávat. No, super. Tady měl být mostek, po kterém jsme měli přejít, tak jsem zvědavý, kudy se dostaneme na druhou stranu. Tak mostek musíme obejít tady po tomhle železničním mostu a pak se tam zase někde napojíme. To je jediná naše možnost. Přeskákat to nejde, ty kameny. Bylo blbý tam spadnout teďka. Tak prostě jdeme přes ten most. Tak to je ten železniční most, po kterém jdeme. Na kameře to asi není vidět, ale docela sněží, takový déšť se sněhem. No, nebudu lhát. Představoval jsem si to trošku idyličtěji. Vycházeli jsme, když jsme měli 23 stupňů plus minus. A teďka je konec května a sněží. A ještě asi bude. Yes! Jsme ve výšce zhruba 2100 a tady další bouda, takovou bychom potřebovali na noc, na spaní. Tak asi dáme jenom nějakou snack pauzu. Ještě nás čeká 800 výškových přes nějakou horu a tu musíme ještě slézt, takže máme co dělat. No a tady to vypadá už fakt s náma bledě, protože odsud už nevidím reálně žádnou cestu. Respektive ta cesta je, ale vede asi vrchem a jsme v prdeli, protože na to nemáme výbavu, nemáme mačky, nemáme cepíny, nemáme zkušenosti. Tak já nevím teďka, co s náma bude. No, vůbec nevím, jak to mám vyřešit, ale aspoň, že jsme tady našli otevřenou boudu, nějakou horskou technickou místnost. Takže vlastně dobrý, no. Jenom prostě musíme nějak vyřešit, jak se dostaneme dál. Tak je jasné, že dovnitř do tunelu nemůžem, ale díval jsem se, že tam nahoru vede cesta, takže kdybychom se nějak šikovně dostali na druhou stranu, tak už je tam normální silnice, takže já myslím, že nejsme úplně v pasti, což je docela dobrá zpráva. Tak jsme si dali rychlou svačinu, zjistili jsme, že tudy vede stezka, má to nějakých 200 nahoru a tam už by měla být silnice, takže by to už mělo být docela v pohodě. Když se zvednu mobil a už nic nejde vidět, je to prostě stejný. Aha. Tak jsme nahoře, tak jsme to dali.
Ty pytle. True hikers! Tak jsme tu šílenost dali. Pocitově tady asi -5. Fičí. A my jdeme dál. Ty vole, to je nádherný. Mám pocit, že jdu do nebe. Se za chvilku určitě musí vynořit nějaké schody. Nějaký eskalátor do nebe. To je to neskutečný. Tak, nahoru jsme se vydrápali a teď nás čeká ještě cesta dolů tímhle průsmykem. Tam někde dneska budeme spát. Nazdar! A už jsou dole. Ty jsi true hiker, ne já. Tak čus bus, Honza už je hodinu vzhůru. Teďka se otevřela brána, tu vám ukážu a začali už projíždět dělníci nahoru. Si nás všimli, ale naštěstí v pohodě se smáli, že tady že jsme tady ukazovali jako takhle, že jdeme. Už tady bylo naše místo na spaní. Borci ráno otevřeli závoru, zastavili se a jeli dál opravovat cesty. No a my jdeme dál, 3 kiláky odsud je vesnice. Tam si doplníme zásoby, protože dneska je sobota, zítra bude všude zavřeno. Takže to dobalíme a půjdeme. Tam jsem původně vybral místo na spaní. Je to jenom 5. stupeň obtížnosti. Ve tmě, v dešti. Nekonečná cesta dolů. Tak teďka si jdeme do Folgu pro nějaké jídlo. Na náš oblíbený obchod, protože tam je pivko za euro. Tak doplníme zásoby. Folk. Takže Pale Ale za 0,90. Já jsem utratil asi 13 za sýr, tuňák, energeťák, nějaké ovoce, zelenina, kávička. Fanta, dneska první sladké pitíčko jsem si koupil. A ty, Honzo, si platil kolik za tady tyhle ty? Asi 20. 20. Co stalo ještě to? Možná počkej, kecám, míň 10 asi. Počkej, já se asi podívám. OK, kolem 10. To zdokumentuješ. Hrajou tady golf, krásný to tu mají. Velký. Vždy má asi kilák a pořád se tady to hřiště golfové táhne. Tam to ličkové pole. Nádhera. Překrásné prostředí.
A první otevřený kempík ve Švýcarsku. Na zdraví. Nazdar. Tak nás tady Borka zastavila před chvílí a nabídla nám ubytko na 2 noci s tím, že jí pomůžeme na zahradě. Ale si myslím, že by z nás sedřela kůži, že bychom dřív jak v 1 hodinu v noci spát nešli. Tak jsme to s díky odmítli a jdeme dál. Ranko, Ranko! Jak ses vyspal, Honzo? Perfektně. Zdálo se mi, že mi do trika vypnul srčení. Aha, ještě, že se ti to jenom zdálo. Jo, to se zdálo. To se nakoupal do. Já jsem se taky vyspal dobře dneska. Konečně na rovném plácku, bez deště. Paráda. Tak to pobalíme a zase. Už máme kousek od Brigu, asi 3 kiláky. Dneska je neděle, takže nic nekoupíme. Ještě, že máme nějaké zásoby ze včerejška. Bič. Bič je Hinden. Ta bude sporná. Plynujeme tamhle za tohle. Industriální město Visp. Jak se úplně změnil ten ráz toho města, že jsme měli dřevo. Máš tu vodu, ale... Nice. Posledních 60 kiláků do města Martiny, ale z ničeho nic nám začalo chcát. Nepříjemné. Začal foukat vítr, přetáčí se mi deštník. Jak snad to nějak... Já nevím, co budeme dělat prostě. Nepadaj kalhoty. 12 mm má spadnout, tak tomu musíme zdrhnout. Ale vypadá to spíš, že to je za náma. No, i před náma. Je to všude kolem. No, kdyby to byl extrém, tak si vezmeme nějaký hotel nebo něco a prostě to nebudeme hrotit. Je 7 večer, ještě to máme do cíle asi 15 kiláků. Tady paní vášnivá fotografka, asi fotí tam vzadu ovce, které asi nebudou vidět úplně. Ale jde vidět, že jí déšť absolutně nerozhodí. Aha, tak jsem si myslel, že to jsou ovce, ale ta paní natáčí srnu, která je tam v poli. Musím to zvětšit. A už ji vidím i já. Tak paní zase takový frajer není, protože asi o 30 sekund později pro ní přijelo auto. Pro nás by taky mohlo přijet nějaké auto. Tak před 10 minutama to vypadalo beznadějně a už je po dešti. Takhle proměnlivé to tady je.
A Honzovi už doufám aspoň nepadají gatě. Perfetto. Celou dobu, co jdeme, tak řešíme tady ty popadané stromy. Jsou prostě úplně všude. Takže kolikrát ani nemůžeme prostě v lese položit stan, aby to na nás nespadlo. A řešíme, jako co to vlastně dělá. Jestli to jsou prostě ty deště, silné větry nebo ta kombinace. V Rakousku nic takového nebylo. Dobré. Tak je 6 hodin a my musíme vstávat, protože jsme došli tady asi v 10 večer k nějaké restauraci, kde se svítilo. Tak já jsem se to tady hodil pod nějakou terasu. Tam někdo bydlí, nebo to tam prostě asi dávají dokupy na sezónu. Honza s tímhle místem spokojený nebyl, tak šel prostě spát někam tam. Říkal, že si dal pončo. V noci pršelo. Lítali komáři jak svině, takže jsme doštípaní. No a já mám poslední suché ponožky, tak jsem si to vytunil takhle sáčkama na psí hovna. Uvidíme, jestli to trošku pomůže. No a ještě, že jsme vstali, protože ti lidi už tam začínají chodit. Dneska má spadnout jen pár milimetrů, tak už poslední den nějakých 43 kiláků snad zvládnem v pohodě. Pak nás v Martiny čeká ubytko, tam si to všechno přepereme, skulturníme se do vlaku a zítra v 5 večer hurá do Prahy. Tak Honza jde na záchod, pak přišel, mávl na mě a když jsem si zavázal tkaničky, tak už tam zase nebyl. Nic, tak jdu do Sierry, třeba se tam potkáme. Internet nemám, takže se nemám jak spojit. No a budu doufat, že tam třeba bude. A když ne, tak zkusím někde sehnat free wifi a prostě se s ním jak skontaktovat po cestě. Je to tady jak nějaké deštné džungly. OK, takže ranní tělocvik. Sakra. Ježiš, to je cesta, jak to mám přelézt. Asi podlézt. S tím baťovem, to je paráda. Tak, kudy? Tudy? Vlezu se? Jo.
Crazy start dne. Já slyším pilu, tady už se aktivně kácí nebo seká. Město Sierra. 3 kávové proteiny, ubrousky, gouda, croissant, banán, pivo, 13 franků. Jinak půlka obchodu už tady je francouzských, všichni tady už mluví francouzsky a to jsme asi 40 kiláků od hranic Francie. Všude samé vinice. Další nekonečná cyklorovinka 40 kiláků do města Martiny, nebo jak se to jmenuje. A tam je pro tento. Mám spálenou držku, ale už se to tady místním v Sionu moc nezamlouvá, že mám šátek. Ptají se, proč ho mám. Tak vzhledem asi tady k okolnostem ho nebudu moc mít jako pořád, no. Asi ve větších městech se prostě musím sundat a musím škvařit. Co se dá dělat? Tak posledních 10 kiláků do města Martin, protože nevíme, jak se tomu říká. Příští rok chceme navázat zase na stejném místě a vydat se dál do Francie. Půjdeme 10 dní, máme určitě nějakých 300-400 kiláků. Už teď se na to těším. Hej, vcházíme do hotelu. Tak jsme vstoupili do hotelu a bavíme se tady s obrazovkou, s nějakým hologramem. OK. Tak právě vcházíme do našeho paláce.
Hezky. Tak tohle je mnohem lepší než tam ten kumbálek, co jsme měli. Telka, trezor. Pivka určitě v lednici. Ty pytle, tak to je. Luxus, fén, no tak si můžeme fénovat. Moc dobrý. Koranko, si říkám, co to je za kravál. A tady to už je plný. Tady už se intenzivně hraje volejbal. Já jsem se dneska chtěl ještě podívat, než odjedem, na ten hrad z Říceninu. A ženská verze Molly. Tak jsme vyšli z motelu, máme asi ještě 10 hodin času. Tak jsme stihli amfiteátr z 2. století. Před naším odjezdem, jdeme se na něj podívat. Ty jo. Hej, krkavec, chytej. Pojď sem. Slepoň. No hledej. Jo, jasně. Takže celý tohle bylo součástí nějaký výstavby širší, který to... Tak tohle snad jediné jídlo, které je tady levnější. 2krát levnější a chutná to skvěle proti tomu v Česku. Teď nás čeká přestup, na který máme jenom 4 minuty. Tak jsem zvědavý, jestli ho stihneme, jestli ne, tak riskejsneme asi o den déle. Tož poslední přestup v Basileji, ale máme ještě 20 zastávek, takže třeba tu budeme mít i dalších 20 cestujících, no, v kupéčku. Budu spát na těch jako Indy. Já budu spát nahoře, už tady nastoupí pár.